Štěpic, je tady další hledačka. Byla podvečerní, ale to vedro je fest. Tamhle vzadu nám hučí romanticky dálnice. Budeme to mít s kulisou. No, jsem tady na takhle krásně upraveném políčku. Byla tady nějaká řepka. Už jsem tady hledal, když si něco tady padlo, i nějaký bronzy, myslím, že nějaký stříbrňáček, takže potenciál tu bude. Víme, co jsem tady ještě nechal. A no, nemám zase moc času, ale to je jedno. Něco vyleze, jdeme na to. Tak co nám tady fučí na kopečku, aspoň mě to trošku ochladí v tom vedru. No, tohle ani nemá cen kopat. To je nějaký odpadek zmuchlanej. Ale je to první barva, nebo taková železobarva. Tak to vykopem. No a teďka po vykopání to nezní zas tak hnusácky. Hele. Co to je za kroužek podivnej? Bronzový to asi nebude. No, nevím, co to je, asi nic, ale schovám to. Krása, první signálek. Mělo to už teda v zemi. Dobrý. Tak padly mi tu ještě takový dva mikroknoflíčky, ale ty vám ani nebudu ukazovat. To nemá cenu, ale poměrně rychle tady máme první minci. Teda myslím si, že to je mince. Třeba to bude knoflík a budu rozzuřen. Ale asi to je co? Mám brýle sluneční, jak to nevidím. Jedno krejcar 1800. Jo, hele, on to je docela čitelný. 1860, no tak, že bych ho oplát, když to je první mince. Můžeme. Tak stav je takovejhle, jedním slovem nádhera. A nic, no, je to takhle příjemný, že vám padne do čtvrhoďky mince, no, to potěší. Víc vám k tomu nepovím, tu dál hledat. Takže bych hnedka další mince. Tento zvuk mi přijde lehce mincovní. Tak schválně. No, tady bude nabití určitě. No jo. Bylo úplně jasný. Nějaký krejcar 1800 či něco takového. Prostě musím poznat. No, asi tam teď nic moc nevyžmoulám. Vypadá to na krejcer 1800, ale nejspíš mrtvolnej. Ale tak nedalo mi to, no, lehce jsem ho přečistil. A není úplně marný, jo. Ten bude ještě dočistit. Krásný Franta. Jen tak dál. Ještě stříbrnej třeba. Chcu ho. Tak další poměrně pěkný signál je tady, něco tam škobrtalo, trochu jsem se bál odpádku, ale bude to poloodpádek. Takovýhle bouchlý náprstek. Jo, ten je dobrý. To ještě vyspravím, tam přimáčknu a svařím snad. Hlavně pěkný, že tady nepadají moc odpádky, jo. Když to pípne, tak to je prostě nějaký nález a tak to má být. Tak mincovní sběr pokračuje. Nejdřív mi tady padla kvále krásná mrtvolka. Vůbec nevím, co to může být. Uvidím, až to doma odkrustím. Nějaká první republika. No a teďka, voilà, uhalířek, jo, ale no, jenom jsem to trošku oškrabal, abych viděl rok, jestli to není rok 92. Je to rok 1909, nebo něco takového. A chvíle zakrustěnec, no, žádná velká sláva. Ale padá to, takže spokojenost a ono to přijde, ten velký pípanec, určitě za chvíli. Hele lidi, já jsem normálně k nezastavení to. Teď mi tady během půl hodinky padla chvále krásná hrstička, dvou halíř, jedno halíř, desetáček, nějaký kování, knoflík, nevím co, průvlečka. Docela jízda, jo. A fakt už vyhlížím nějaký ten lepší signálek. Mohlo by padnout nějaký stříbříčko, ne? Francek aspoň. A třeba ne, no, tak uvidíme. Pokračujeme ve žiních. No jo, no, tak jsem to samozřejmě zakřiknul. A teďka další půl hodinu mi padal jenom odpad a do toho jedna plombička, ošklivá. Teďka se snad zase smůla prolomí
tímhle tím klíčkem hodinkám, který tady byl jen takhle na povrchu. Mohlo by tam něco být, ne? Jo, bude tam nějaký ornamentík. Celý pěkný kousek, si očistíme. Jsou nějaký meče. No pěkný to je, takovýhle ornament tady máme. Meče nějaký, nevím co tam ještě je. Klíčky ty já rád. A taky něco. Takže krása. Nějaký čas ještě máme, tak uvidíme. Zatím klíček nejlepší nález, no. Ale on to přijde. Aha, já jsem vyčutnul takový malý penízek. V první okamžik jsem myslel, že mám nějaký malý AGčko, ale vypadá to na nějaký malý měďák. Tak to bude nějaký halíř Marie Terezie, ne? Tady je takovýhle erb. Tady by teoreticky mělo být napsaný jeden heller, ne? To by ovšem bylo docela pěkné. Že tam bude aspoň vidět nějak. Ale jo, něco se tam rýsuje. 1766, nebo co takovýho, jdem to umejt. Hurá! No jo, jeden heller 1768. Krása, to je asi můj nejzachovalejší, co jsem našel, jo. Tohle se nenachází každý den. No, tak fajn teda. Ještě mám chvíli času, tak třeba tady vyleze ten mini stříbrňáček, no, furt v něj doufám, ale asi nepřijde, no, tohle je dobrý, ale. No jo, a je to tady. Pecička padla, mé prvotinka. Padl mi takový nález, který jsem jakožto skalní fanda Karpaťana chtěl vždycky najít. On to nachází docela často. Taky jsem si říkal, že by se mi někdy mohlo poštěstit. A není to nic jiného než tam tarará, šipečka. Vypadá to, že takováhle komplet docela zachovala. No jo, to je bašta teda. Tady má nějakou děurku, nevím na co to je. Čekal jsem na ní mnoho let. Já hlavně teda nechodím lokality, kde tohle může padnout. Tohle je jedna z nich, kde občas padne nějaký bronzík. Paráda, to aspoň trošku lehce očistím. No jo, to on docela něco váží. Tak fajn, že takhle zachovala. Tam to muselo bolet dostat do jíždí. Super. No jo, krásný kousek. Docela se divím, že se takhle zachovala, jo. Tady takový kamenitý pole. Traktoři tu řádí o 106. A ona je téměř netknutá, jenom teda zubem času. Je to trošku vykorodovaný. Ale jako žádná extra vzácnost to nebude, jo. Těch se asi nachází dost, no, ale pro mě teda prvotinka. Jsem rád. No, ta krása. Chtěl jsem teda stříbrňák, ale tohle je to lepší. A mám ještě asi 20 minut, tak tomu dám trošku energie a třeba ještě něco vyleze. Tady nám letí jakási formace. Doufám, že neutočej. A já nic, já hledám ještě. Zbývá mi čtvrt hodiny. No ale jak má snaha byla korunována úspěchem. Docela. Padl mi takovýhle krejcárek 59, pak takováhle brož, nejspíš labuť bez hlavy, to jak vypadá. A teď tady máme tohle. Křížek. Nevím, jestli bude zlomený nebo celý. Jo, vypadá to, že je trochu chroustlej. Ale jenom nepatrně. Asi jenom takhle spodek chybí malej. Vypadá to na takový ten mariánský poutyň, co má tady Ježu. A tady tu panu Marii. Takový už jsem vlastně našel dva ty obří, jestli se někdo vzpomíná. Tohle je o něco menší exemplář, navíc takhle zvlnovkovat tělej. Ale jinak dobrý. Trochu opucujem. No jo, ten dostal sodu, jak se tak říká. Nic moc stav, ale jako dobrý, dobrý. Vždycky to může být horší. A mě to nějak ke konci asi chytlo docela. Mě napadly nějaký ty nálezy. Dobrý, dám tomu ještě chviličku, ale pak už půjdu. No jo, na chviličku ještě by mě hrklo, protože jsem vykopal takovýhle jedno halířek komunistický, sežraný, pak takovýhle pidiknoflík. A to bude pro dnešek všechno, bude tma za chvíli. Takže to balím a dneska to bylo vydařený teda. Bronzová šipka, premiérka, nářez.
pak další drobnůstky, penízky a td. Takže fajn. Tak jo, tak se mějte a třeba zase příště. Čau. Ta-da-da-da-da-da. Ta-da-da-da-da-da.